Tak ahoj ti všem, já vás zdravím u dnešního skoro pravidelného pondělního streamu. Fredusi, ahoj, vítej, Dakro, zdravím a vykuláš i tobě. Janí, ahojky. A Aino, čauky. Peťulko, ahoj, vítejte, vítejte. Tak, Janko, nazdárek. Jak jste se měli při dnešním šíleným horkým dnu? Jak jste ho strávili a prožili? Já teda upřímně, abych řekla pravdu, jsem byla zalezlá doma, protože to vedro venku bylo neúnosné a vevnitř bylo o trošku lépe, i když tady mám nějakých 27 stupňů. Tak. Bolestivo. Ajaj. Jak to? Tak, my si dáme. A Todbro, vítej, posíláme menší úplatek, abych mohl zlobit. Čauky. Todbro, děkuji ti strašně moc za resap už 8 měsíců. Todbro, děkuji ti strašně moc. Já musela vylézt, jela jsem na kontrolu. Jaj, nezávidím. Ale já jsem fakt dneska opravdu byla zalezlá jak kryska Vasiliska doma. A opravdě, abych řekla, vůbec mě to nevadí, že jsem byla zalezlá doma, protože to se prostě venku nedalo. Jo, takhle, jasně ani, jasně. Jinak teda od minule se tady změnila jedna věc, protože já, jak jsme skončili, tak jsem tady za kamerou ještě uklidila pár věcí. A tady kle jsem připravila už takovouhle krásnou vlastně farmičku na lávu, aby jsme to měli pohromadě. Takže to tady máme takhle zatím teda vykopaný, není to nadizajnovaný nic, ale už tady máme takovouhle sběrnu na lávu, aby jsme měli čím vypalovat. Pece teda tady mám od každý jednu, takže mám prostě na každou pec uděláno zvlášť a uvidíme, jak nám to pak pofrčí. Dnes byl hnus první den po dovolené v práci, já i Dakro, no, tak to se nedivím, no. A Peťulko, ty se nám brzo uzdrav, ať jsi v pohodě a Janí, tobě, ať to dobře dopadne. Tak. Protože příští týden půjdu do práce. Jasně, Peťu, jasně. No, masakr. No a my, co my tady začneme dělat? My se tady začneme pomalu chystat na draka. Ulítaný místo práce doktoři na nemocnici s manželkou. Ježišku Fredusi. Masakr. Ale ono teda, já nevím, s tím teplem, jak teďka bylo furt chladno a teď najednou se udělalo zase tak šílený teplo a hrozně velký, jo, dám zapadá sluníčko, a hrozně velký skok zase teplotní. Tak teda popravdě Joe dneska přišel z práce a Rima v noci už měl kašel, že ho to zbudilo a teďka s paralenem leží, takže... Měl jenom... Lidi, co děláte? Hele, no, je to masakr. Je to masakr, tenhle týden budu bez. Je to tím horkem. Já si taky myslím, kolaps a všichni i já strach. Neboť je pata. Já, Ježišku. Jasně, takže nízký předpokládám, že nízký tlak, Fredusy a mdlo. Já třeba, když jsem byla, já jsem se chtěla vyspat. Já třeba, když jsem byla v jiném stavu, tak jsem nesměla vůbec chodit třeba ven bez dozoru. Při prvním těhotenství. Protože já jsem měla tak strašně extrémně nízký tlak, protože já nízký tlak mám normálně,
A při těhotenství jsem měla tak strašně nízký tlak, že mi ho nebyli schopni ani naměřit. A doktor mě vždycky říkal, že jsem chodící mrtvolka. Jak má být vlastně v sobotu? Hele, zatím to vypadá to dobro, že bude vedro. Takže určitě plavky. To pro plavky. Že když tak se půjdeme schladit do bazénu. Tak a teď mi řekněte, co já jsem chtěla udělat. Tenhle pumprlík nám tady furt takhle teda na tom špagátě lítá. Já teda si chci připravit nějaký věci na toho draka. Tož teda já si tady někde budu muset vymyslet, kde si uděláme nějakou tu lektvarárnu. Já to tady odsaď nechci rozbíjet, protože nechci přijít zbytečně o to palivo. Beru na vědomí. Jo, Dakro, do bazénu, určitě plavky, Dakro. Zatraceně tropí, posílám něco pro ochlazení. Ahoj, Teresko, vítej. Vítej, vítej. No, takže my si určitě připravíme stoprocentně nějaký věci sebou na, vlastně někam musíme uklidit, nějaký věci sebou teda na draka, asi začneme možná si chystat lektvary, který budeme potřebovat, jestli na to budeme mít vůbec nějaký věci. Musíme to dát nějak dokupy. Musíme to dát nějak dokupy, já vůbec nevím, kam já si tyhle věci budu dávat. A hlavně nemám ještě ty věci rozstřízené. Já to asi udělám tak, že tadykle někde jsem měla dřevo. Nemám tady někde dřevo. Pomoc. Kde mám bedínky? Hele, tady mám nějaký bedínky. Tady mám bedínky. Tak, já si to tadykle odkopnu. A dáme si sem bedínky, ať máme nějaký volno, ještě jeden, dva, tři, čtyři a tady musíme dát nějaký sleby, ale musím vymyslet, jaký sleby tady vůbec dáme, jestli tady tohle vůbec nechám, jestli to pak nepřesuneme někam stranou, ještě vůbec nevím tohle s čím, jak to udělat. Tak, ale já bych potřebovala nějaký bedny, já bych někde nějaký bedny měla přece ještě mít, já vím, že jsem těch beden měla docela hodně. A teď otázkou je, kde ty bedny máme. No, ještě tady furt mám v tom docela zmatek, docela hodně neuklizených věcí, nerozstřízených, nevím, ale tady je maximálně tak jedna, super. A budeme to muset postupně, nebo já to třeba udělám za kamerou, ještě nevím, uvidím, ale budeme to muset postupně prostě začít pomalinku třídit. Aby teda byl dostatek toho. I s gulášem do bazénu. Ne, Dakro, ne, nejdřív dáme guláš a pak půjdeme do toho bazénu, pak si dáme nějaký lehký občerstvení a hodíme maso na grill. Jasně, Jani, jasně. Jo, já jsem chtěla. Oh, mě to dá jenom na pět, sakra. Potřebuji ještě jeden lok. Jeden lok, tak. Tak, a teďka bychom měli mít všechny bedny. Tak, perfekt, zaděláme zpátky. Moment. A, tady kla. Tak, máme to zpátky. Jo, tady máme cestu dolů, budeme muset nakopat nějaký materiál. Takže já si tady kle semka dolů budu asi ukládat nějaký ty lektvary a podobné ty věci. Podvodní dýchání, tady máme nějaký ještě. Já si to takhle sesumíruju asi trošku dohromady, ať víme, co vlastně máme a nemáme. Jestli vůbec máme i nějaké lahvičky, protože to je taky docela podstatný.
tak si dáme vypalovat, přepalovat nějaký písek. Ten sterak budeme potřebovat, že někde se podíváme, jestli máme někde stáček a jo, tady jsou lahvičky s medem. A já toho tady ale víc nevidím, počkat, my toho fakt jako víc nemáme. Já, jo, my jsme jich měli hodně vlastně a já jsem je vypila a lahvičky jsem vyházela, protože jsme neměli to místo, že jo, v inventáři, jasně. No jo, no, to je prostě, prostě průšvih. Dvojka, já mám na botách, co já mám na botách? Nemám na botách. Leu, máš u sebe zásoby a nejtypí. Třeba něco na zakousnutí? Určitě, určitě, určitě. Holubičko, já ti strašně moc děkuju za resub už 17 měsíců. Holubičko, strašně moc děkuju. A jinak Tomej, vítej, Anietko, zdravím. Mišané, ahojky. Jo, jo, to je Eli, přesně tak. A Mr. Xy, čau, vítej. Holubička to straší dlouho. Straší tu dlouho, no. Jo, jo, můj osobní trenér přes jídlo tu straší se mnou už taky docela pár měsíců, přesně tak. Prosím tě, běž ty píďo, nebo do tebe bouchnu a to nechci. Tak, lektvary, hele, tohle to potřebujeme na lektvary, tohle k sobě. Já si to tam takhle všecko asi pěkně naláduju. Ať to mám pohromadě, co všecko na ty lektvary potřebujeme. To bude asi nejsnažší. Tak, tady máme něco, co potřebujeme na lektvary, tohle, tohle. Tohle tam hodíme, zlatý jablíčko, ne. Budeme potřebovat pak možná nějakou zlatou mrkvu. Tohle si tam vezmeme, tohle tam hodíme. Tady mám další burning standy, tady mám docela dost. Ježiši Maria, svědí mě oko mezi čtvrtou a pátou řasou, co s tím mám udělat? O, to je nepříjemné. Oh. Tak, tohle budeme potřebovat. Holubička lítá, no tak je to holubička, tak lítat musí. Tak, tady kle, já bych prosila někde. Tohle, tak. Tady kle máme nějaké věci, co tady určitě budeme potřebovat mít. Tak, co dál? Co potřebujeme dál? Myšlejte. Nějaký gunpowder si tam vezmeme. Tak já si to tady musím upravit. Já tady mám povytažený drátky a dělá mi to tady na plechu s myší. Tak, tady. Co potřebujeme? Co potřebujeme ještě? Tady nic. Tady kle. Co máme tady kle? Tady kle máme, nemáme. Něco tu máme. Ale nějaký sugarcane si vezmu. Saurone, ahoj, vítej. Ale kam mám namířeno dneska? Uvidíme. Uvidíme, zatím si chci nachystat lektuary, které budu potřebovat na draka.
Pak bych se chtěla podívat, jak jsme na tom s nástrojema. A popřípadně si nějaký třeba ještě nachystat a upravit. Aničko, ahoj, vítej, čauky. Nazdar, Manonko, čau, Bionku. Tak, co my tam ještě potřebujeme dát, aby jsme měli tam tak nějak, asi ne úplně všecko, ale nějaký ten základ. Já jsem se trošku pohodlnic usadit. Asi, ať mě nebolí za krkem, protože mě pobolívá krk. A... Tak nerada bych, aby, hele, slzu, to si tam vezmeme, ale já mám jenom jednu. Já mám jenom jednu, to není úplně dobrý. To není úplně dobrý. Tam ještě budeme potřebovat. A asi postupně vymyslíme. Tak no, já jsem se lekla. A ta Nerko, ahojky za 50 bytíků. Konečně jsem tady a jdu na kukačku. Vítej, vítej, já ta Nerko, pozdravuj Tomasína. A děkuju ještě jednou za 50 bytíčků, Bělku. Tak a co já tady mám, co potřebuju? Ale budeme potřebovat určitě nějakou zlatou mrkev. Jo, tu tady budeme potřebovat taky, tu si sem hodíme. Tak, potřebuju ještě houby, abych si mohla udělat, nejhorším, když potřebuji ještě nějaký skvašený oko. A hlavně budeme potřebovat nedrvarty. Tak si tam vezmu asi takhle stáček nedrvartů. Tak, co budeme ještě potřebovat? Jo, ty houby jsem říkala. Tak, Tomasíno, víte, já tě tu zdravím. Buď tady byl ve spolek s tebou a děkuju ti za 50 bytíčků. A je ta kukačka už pečená? Hele, já ti nevím, když ji opečeš, možná bude. V sobotu se dočkáš, jo jo, přesně, tak. Tak, co tady máme dál, co tam potřebujeme ještě? Ale to je asi všechno, jako lidi, když já se na to tak podívám, zdá se mi to, nebo fakt jako máme strašně málo surovin. Mně totiž přijde, že máme fakt jako strašně málo surovin. Jako když nám furt něco chybí, nebo já nevím. Jako teď tady máme tak nějak jako něco, jo. Teď přemýšlím. Budeme všechno... Čekej, tohle dáme sem. Hele, trochu si to tady porovnáme. Tak, tady dáme palivo. Jo. Redstone, tohle. Tohle. Tak, a tady si naskládáme už takhle tyhle další věci. Tak, což mě připomíná, že já bych mohla udělat trochu cukru, ten nám tady chybí. Tak a potom bych mohla udělat takhle jednu skvašku. Tak.
který mám dokoukaný a guardiánku zapsanou. Co máš dnes v plánu? A Tanerko, dneska, hele, dneska v plánu mám přípravu některých věcí na draka, aby jsme měli tak nějak všecko nachystaný. Jo? Jenomže zatím nechci tady tenhle ten Blundenstein dávat pryč, protože tady mám dost paliva, takže ho nechci dávat pryč, abych to tady mohla potom třeba zrušit, předělat, něco tady postavit, tady k tomu, dlen z tomu, to ještě uvidím. Takže, co my jako první se vyspíme, ať můžeme v klidu chodit. Budeme potřebovat určitě sklidit, protože tam máme spoustu těch nakrmit krávy a pokosit krávy a nahnat si nějaký maso, protože já jsem koukala, že toho masa tady úplně moc nemáme. Takže ať si, no tak, ať si můžeme něco opíct a budeme muset udělat kuřata ještě taky. Dneska bude stream na draka, no. Víš, ale já si můžu říkat, co chci a kde chci. Jen tak mezi řečí. Tak. Co potřebujeme? Tohle. A určitě tohle. Jo, ano. Jo, vidíš, toto je, Mr. Xy, dobrá poznámka. Kdybych pak přemýšlela, co dál vycraftit za ty, tak mi to prosím tě ještě připomeňte. Že teda udělat ohnivzdolnost do nedru a podvodní dýchání, to stoprocentně. Takže počkej, teďka já tam půjdu hodit tohle a dáme si vypálit nějaký sklo, protože já nemám sklo nikde. Nemám žádný sklo nikde. Já totiž nemám ani moc písku, protože my jsme nenašli poušť ještě, že jo? Poušť my nemáme. Takže my asi možná to uděláme tak, že písek. Nakonec stejně budeme možná kupovat až od vesničana. Já to jinak nevidím. No, tady mám 44 písku, tam mám stak a to je celá moje zásoba písku. Rykle, no. Takže jo, takže já se podívám, jak jsme na tom s emeraldama. Ale emeraldy nějaký máme. Tak a jdeme se podívat, co kde máme. Nemluv o pečených kuřatech, mám hlad. Já nemluvila o pečených kuřatech, ty jsi ptal, jestli ty kukačky jsou ugrilované. Ježiši Kriste. A vodu mě tam, jako místo mě vodu dá kdo? Pak si dole uděláme na to, nebo tady nahoře uvidíme, si uděláme na to nějakou místnost. Tak, hodíme tohle z toho, ať se to v klidu dělá a jdeme se podívat, jestli tam máme nějakého vesničánka na to sklo, protože sklo budeme potřebovat. Tak, dobrý den, pane knihovník. Vás nemám ještě do otevřeného. Jo, nemáš nic. Tak, tady nám chrčejí rošťáci. Tak, a tenhle ten má tady jenom tohleto. A sklo mě dává, počkej, já tady jinýho nemám. Ale my nemáme jiný zombíky. My nemáme jiný vesničany, no tak to my bychom měli jako docela slušně pohnout, ale s vesničanama, ne? Já jsem si tady někde dala množit vesničany, moment. Já je mám tady kle, jasně. Nazdar, kluci, kolik vás tady je? Jo.
jste tam zavřeni 4, dobře. Tady s tím měli začít něco dělat. Knihovník dává sklo a ne každý. No já vím, že knihovník dává sklo, já ho nemám rozobchodovanýho. Vaří se z vody, haha, vím, ne, haha. Jsem si to hnedka uvědomila. A stromeček nám vyrost, nice. No, tohleto já tady musím skopat, zlikvidovat. Ať nám to tady nestraší. Tak, paráda, ups. Skvělé, skvělé. Ale tamhle Enderman. Já se na tebe podívala vlastně, viď? No tak pojď. Ty mi neseš kytičku a perličku, ty seš hodnej a lakomej, dal mi jenom jednu a to mám kořist trojku. Tak jo, tak máme enderperlu další, super, to je skvělý. Tak, tady se podíváme, jak jsme na tom. Tak, hodíme to sem a já potřebuju, a nemám to u sebe, potřebuju nějakou tu, já ho potřebuji rozobchodovat. Sakra, já si to takhle vemu celý. Jině. Meloun. Brambory. A mrkev. Tak, potřebujeme emeraldy. A těch máme hodně. A potřebujeme knížku, tu nemám. Co mi tam myhlo za oknama? Lama. Lama se mi tam myhla za oknama. Tak, šup. Tak. Nějaký. Melouny. Super. Máme vlastně i od minula tou paternou upravený botičky. Ale já jsem koukala, že nemáme na botičkách feather falling. Nemáme. Což není úplně fajn. Nemáme někde nějakou knížku nebo něco na to? No, nevíte někdo? A debrisky, na debrisky bychom mohli jít. My máme tolika práce, já furt nevím co. To je masakr. Tohle si pak sklidíme. Tak, tady chci tohle. Jo, a já to chci prodloužit, tak. Máš... Jo, to já mám dole. Tak, hele. Tohle máme hotový, tohle máme hotový. Tak, to si hodíme sem. To si hodíme sem. Tady sem já naházím bordelismus, tak.
Tohle uklidím teďka. Knižku. Rychle. Myslím, co já tam budu všechno potřebovat. Zlato, budeme potřebovat nějaký zlato. Budeme muset vymyslet nějakou gold farmu. Leušku si špatně. Nějaká mimoň. Dobrá, tak a teď ukaž, co dáš. Co dáš, dobře. Ok, se vítej a děkuju ti za follow. Tohle. Máme dost knížek na to, aby jsme to z toho rozobchodovali. Tady udělám akorát dva tahy. Ale tohodle toho uděláme takhle, tak. Linky, linky dávej. Sklo. Ale jedna. No tak tohle je fakt luxus. To si ze mě dělají srandu, ne? Tak, tam mělo bazén 25, to už není žádná zábava. Hele, my jsme včera, předevčírem, teď nevím, měli 26, 26,5, hele, nejsem si jistá. Ale jestli bylo takovýhle vedra, tak jako 28, 29 si myslím, že se vyškrábe. Ať se to přes noc moc neschladí. No to jsou enchanty, že by jeden, víte co. Dobrá. Sklo mě stačí, dana, lahvičky máme. To tady osvítíme. Tak. No. Tak tady asi si lampičku nedám, tady po ní budu zakopávat. 28, krásný. Jo, 28, no, 28. To jako není úplně, úplně špatný, že jo? Já mám taky silk touch. Tak, tohle. Knížky, tohle. Tak, jak jsme na tom? Skoro tak a půl. Skoro tak a půl nám zbyl. Dobrá. Budeme se koupat v kávě, což mi co přijde. Jeme kávu, oceníme. jo, jo, to dřív, přesně tak. Přesně tak, Bubříku. Tohle sklidím, půjdeme se vyspat. Tak.
No, když ono se toto masíno jako neovlivní, že jo? My nemáme přidělané solárko, my už jsme to vzdali a přestali jsme ho přidělávat, protože ono potom s tím solárkem v těchto těch teplech, když máš takhle pomalu fakt jako 31 stupňů, tak je to docela masakr. O, tak jako opravdu studený, taky už jsme tam měli nějakých 22 a šlo se do vody, že jo, to je jako. Taky už jsme to tam měli. Ale jinak jo, bazén bude nachystaný. Takže se i vyrácháme v bazénu, ať nám je fajn. Naložíme maso. Tak a já potřebuju, no potřebuju to nejíst hlavně. Tak. Děláme to takhle. Nám to lépe roste, protože když nejsou stejný vedle sebe, ale to určitě všichni znáte, tak to roste daleko rychleji. Tak, tady jsme zapomněli jednu. Tak. Ale mrkvicu, brambůrky, tykvicu, tak, brambůrky říkám, melón, paráda, to bychom měli, tohleto si někam uložím a teď mě tak napadlo, že když tadyhle máme lektvary, tak já bych tadyhle nad to mohla klidně dát ty knížky. To bych asi jako mohla. Tak, tady si uděláme takhle 30 lahviček. Tak. To sem, to sem. A to sem. Já budu maso rád hlídat. Grillmaster je čita. Ale můžete se to masíno s čitou dohodnout a můžete se tam u toho klidně střídat. Amatére, ahoj, vítej. Zase kosky ti z toho bude zle. Amatére nebude, protože jsem dneska celý den trávila na arku. protože učím dceru ark. Ona si ho hrála jen tak pro zábavu, protože jí bavilo tamovat zvířátka. Čita bude grilovat, já budu hlídat. Jo, to hotový budeš hlídat. Jo, takhle, jinak děkuji ti za 50 bitičků. To bylo na to hlídání masa. O masu nežertuj, to je pravda, Dakro, protože jako ono většinou to maso se vždycky udělá hned se sní, jo. I když je fakt, že teďka při poslední akci docela masa hodně zbylo, že se málo jedlo, ale to bylo tím, že spousta vlastně z vás přijela až po odpoledních hodinách. Myslíš, že bude co hlídat? Asi tak nějak, Mister X, přesně. V sobotu oželím i snídaní. No, takže já teda jako jsem dneska byla na Arku, protože jsem vlastně dceru učila Ark postup,
co a jak se dělá Olája, jsou teď na Seven Daysku, co hrají Arka, jsem neměl ani nepamatuju, který jsem zjistil, že Unholy vypne servery a ten mimochodem se potom, a teď mimochodem se potím v práci. Jaj, hele, tak ať ti to v práci uteče při tom streamu. Aničko, Aničko, děkuju ti za děkuju ti za darované předplatné pro Amatéra a Rednexy, vítej, a Aničko, strašně moc děkuju. Ale víte, co jste úplně zapomněli? Vy jste úplně zapomněli, když tam někdo něco hodí, dávat srdíčka jako poděkování. No. Tak, Dakro, správně. Všem tam naházejte srdíčka za sabíky, resabíky a bitíky, protože si tu, za tu podporu si to zasloužej, přesně tak. A děkuju strašně moc. No a co my jsme chtěli? Jo, jináč teda Amatér ještě k tomu, tak já teda dneska sice po chvilkách, ale opravdu teda dneska celý den jsem měla otevřený ARK a vlastně jsem ukazovala, učila jsem dceru, jak se to správně hraje, protože ona spíš si chodila, jenom tamovala zvířátka, občas si zapnula kreativ, takže když si teďka byla vlastně v soutězce pro vyverní vajíčko na Los Islandu, tak z toho měla strašnou radost, protože to bylo poprvé, kdy bez cheatu tu vyvernu získala. No, o, děkuji, posílám velkou pusu. Může čertík jako já posílat srdíčka, tak posílit čertovský srdíčka. A jinak, Aničko, děkuji ti strašně moc za darovanýho sabíka pro Rednexe. Děkuji moc. Vyverná to je něco ze Zaklínače. Vyverná je dráček, přece to masíno. No, ale vy jste mě teďka úplně zblbli, já vůbec nic jsem chtěla. To je strašný. Tak, jen to tam pošlete. Přesně tak, jen tam ani se pošlete ty srdíčka. Tak, hele, já teda sem dám zbytek skla. Sem dám zbytek tohodle. Mluvím a začíná mě odcházet hlasivka. Tohle je jiná vyberná. Omu, vítej, zdravím tě. Příjemné prosluněné kostičky. Tak to je moc hezký. Jo, prosluněné kostičky, to máš pravdu, no. Ale tohle hodíme semka. A jdem se podívat, co máme za nářadí, jo. Že důležitý na draka bude Feather Falling, to lítání. A Feather Falling nemáme. Já se na ty anglické výrazy můžu vyprdnout. Pak se mi to motá a přitom mi to furt zní v hlavě. Co potřebujeme? My potřebujeme mít asi jako nějakej, ale já tady nemám nic, v tomhle počkej. Hele, my nemáme žádný nářadí, lidi, to mi ani neříkejte, že my nemáme žádný nářadí, jako. Kolik nám toho tady zbylo? Máme rybičku, máme nějakou fišku, pufferfišku. My budeme muset rybařit. To nás nebude bavit. Hele, bude vás bavit té rybaření, lidi? Když půjdem třeba... Hele, já tady mám ještě 5 těch. A glowstone tady, ten si tam dáme taky. Aničko, děkuju ti strašně moc
za darovaný předplatný pro Mišana. Máš dobitou PayPalku, veď? Máš pejse v kartu, víš, jaký stanou. Tak to hlavně nepřežeň, ale děkuju strašně moc, Aničko. Tak a zase jí tam pošlete srdíčka pěkně. Tak, tohle přijde sem. Tak, takhle. Nebo takhle. Tohle nakonec. Jako rybaření v sobotu u tebe v bazénu. Ahoj, Darné, vítej. Anička rozdává suby a já nic. Jo, Darné, to si musíš vyřídit někde jinde. Tak, lidi, hele, co teď, co teď, co teď? Nářadí, dobře. Meče nemáme žádný, nemáme nic. Jak jsme na tom s brněním? No to stojí taky za starou bačkoru. Oni to je strašný. Na tři, na čtyři. Potřebujeme levly, nemáme levly. Potřebujeme udělat nářadí a brnění. Nemáme pořádný luk, ale na luk bychom se mohli zaběhnout, podívat do naší tým farmičky XPčkový. Tak. Kam tady řádil Enderman pěkně. Aničko, Aničko, strašně moc ti děkuju za darovanýho subíka pro Darna a Darne, užívej. Děkuju strašně moc a už prosím tě neblbni, nebo si to zase všecko vyto. Však taky můžeš rozdávat nic právě. No jo, Anička má čerstvě dobito. Tak blbne. Aničko, děkuju strašně moc. Tak a my se podíváme, co tady máme za luky. Jestli tady máme něco, to budeme moct použít. Nerozbitnost dvojka pružné lučiště. Píla dvě. Pružné lučiště dva bychom dali dokupy. Pílu dva, na to pak nedám infinity. Hele, nic, já to asi udělám tak, že to tady pak to. Tak mám suba taky. Jo, Anička na tebe Darne čeká už na tom. Na Discordu. Nahoře v růmce generál Ark. Tak tam na tebe čeká. Tak, dobře. Luky nedáme úplně dohromady. Potřebujeme Infinity. Já si myslím, že jsme někde získali knížku, ale nemám úplně 100%, jestli to tak je nebo není. A vím, že tam ta knížka není. Tam jsme koukali a tam knížky nejsou. A tadyhle jsme si dávali akorát ty dvě opravy. Tady žádnou knížku nemáme. Takhle to projdeme celý. Tak. Tohle. A tady taky nic nemáme. Tak, takže na čem my musíme zapracovat? Na čem my musíme zapracovat? Čím
Rednexy. Ach bože. Tak hele, jak to tady vypadá? O, tady máme plno. Moment, moment. To musíme vybrat. Já to udělám jinak. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak. Rovnou si to tady hodíme, kdybychom chtěli něco vypejkat. Což mě připomíná, že já bych mohla hodit, hele, železa mám dost. Zlata, toho nemám úplně moc. Nahoru chci. A tohohle mám taky dost. No, i když to k něčemu potřebovat, nevím. To je jedno. Vypejkat si dáme, co si dáme vypejkat, já jsem tady něco chtěla, ne, počkat, takhle, tak, Bibaví, vítej, krásný večer i tobě. A Atanirko, děkuju ti za 50 bytíčků, nechtěla jsi provětrat ty kravičky. Jo, vidíš to, já jsem se chtěla jenom podívat, jestli mě tady jde to správný, co potřebuju. Jo, jde, dobře. Tak, akorát já si tady tuhletu bednu takhle rozdělím. I když vlastně bych nemusela, ale to asi jedno. Nemusela bych, můžu to nechat spojený, nechám to spojený. Tak, tady to přepálíme si na ty popraskaný, to je cajk. Vít, kde máme vít? Tak, tady vezmeme trochu vítu. A jdeme na ty kravky. Doufám, že nebude zase venku noc. Bude. Hele lidi, slyšíte zvuky? Mám nastavený dobře. Jo, no protože mě totiž přijde, že já je slyším strašně, strašně potichu. Zasílím trošku. Je to v pohodě. Jako bouřku a dešť mám vypnutý, to jako jo, ale mi přišlo, že neslyším ty kočky a... Hele, vidíš to, to je dobrý nápad, počkej. Je fakt, že on tady zase tramařil. Ne, nehnu. Nehnu mi se sluchátkama. Mě slyšíte dobře, když mluvím. Ale jako to škodně, jak sem přijde, tak to je masakr. Já jsem říkala, jo, zrovna včera... Jsem ho tady měla na klíně a plácnul mě do klávesy. Písknul mi ječko v arku, což znamená všechny zvířata ke mně. Co si myslíte, že se stalo? No všichni na mě nalítli. A Tanérko, děkuju, aspoň někdo za mě myslí. Tak jsem si jako říkala, zaplať pán Bůh za ty dary, že to nebylo na serveru, ale na singlu, kde těch dýnů nemám tolik, protože kdyby to bylo na serveru, tak si nedokážu představit, co bych dělala, kdyby tam na mě naběhlo 280 zvířat.
Nějaký hlas slyšíme, ale jestli patří Kleopatře, nevíme. Bobře. Hned se taky hrabe po myši, jo, hned. Hned. Hned se hrabe po myši. To je prostě masakr s ním. Tak, pojďte, pojďte, pojďte. Já vás rozmnožím, pak vás svému mečem, oni tam snad nějaký ty telata zůstanou. Tak, to by mohlo stačit. Proč ty telata jdou za mnou? No jsou to telata, protože za mnou chodí, já nechci, aby za mnou chodili. To je ťachnu a to já nechci. No, teď jsem to viděla, jak jsem tam to jedno tele vzala, že jo, po zádech. No, to byla hodně velká redukce. Že jo. To by ale šlo asi takhle, ne? Ať za mnou nechodí, já nejsem kráva. No přesně. Jo, amatére, přesně tak. Tak, tohle hodíme sem. Kam budeme dávat kůže? Kam budeme dávat kůže? Já tady nemám ještě ty dropy úplně rostou. Hele, tak kůže budeme dávat sem a je rozhodnuto. Tak. Jsem rozhodla, že ty kůže budou tam. Tudíž to znamená, že já ty kůže tam můžu takhle všecky tady pobrat. Kde co najdu a teoreticky je tam všecky uklidit. Ona jich moc nemám, no tak dobře. Tak, a je to. Jak chudáci? Antýrku, ahoj, vítej. Ke kůžím můžeš dát i sedla a vodítka. Ne, ne, Atanerko. Ke kůžím přijde úplně něco jiného. Ke kůžím přijdou králičí kůže a pacičky. A sedla a vodítka přijdou dohromady s brněním. Jako set na koně. Tak, no tohodle moc nemáme, ale nic. Jo, a máme snifry, my musíme udělat něco na ty snifry vážení ještě taky. Hele, máme dneska docela dost práce, no to nevím, jestli to všechno stihneme. Tímhle tempem. Jo, a já jsem chtěla zaběhnout zpátky k té farmě a dát si tam bedínky.
Protože tam těch bedínek mám málo. Dřevo. A nemáme dřevo už. A tady mě chybí kravťák. Tady mě chybí mě tady kravťáky. Ne. Chybí mi tu kravťáky. Tak, a je to. Tak, to by takhle asi mohlo být. Tohle tady zahodím a jdeme si, máš jiný systém? Můžeš dát jiný systém. Mám jiný systém, no? Mám. Zmatená. Mám jiný systém trošičku, Atanerko. Protože kůže dávám ke kůžím a když dám králičí kůže k těmhle těm kůžím, tak si tam rovnou dám i pacičky, protože ty pacičky vlastně, není jich tolik, jsou vzácný, tak nepěstuješ králíky a jo, a tohle jsem chtěla dát sem, tam sem. A tak to, tak si je dávám vždycky tam a králičí kůže předělávám na normální. Takže si tam nechám vždycky stack králičích kůží plus jedno políčko, když to tam přidávám. A když to mám plný, tak to smíchám dohromady a udělám z toho klasickou kůži. Takže to nechávám vždycky takhle jako pohromadě. Tady to potřebuji trošku roztop, protože toho tady mám moc, tady to mám plný. Potřebujeme to přeházet. Potřebujeme to přeházet, co si budem. Tak. To sem. Tak. Akorát jeden tak já si musím nechat u sebe. No a tohle je na pohodku, že jo? Z tohohle já tady dělám takhle kosti. No, to já většinou vodítka a sedla dávám a ta nerko zvlášť. Protože tím, jak já třeba hodně cestuju, tak těch sedel většinou, nebo rybařím, tak těch sedel většinou mám hodně a mám hodně brnění, takže já pak třeba se stane to, že já prostě mám jednu, dvou bednu jenom na brnění, což to člověk hraje samozřejmě delší dobu. Luky by to taky chtělo, to určitě. A Harpy, vítej, pěkný večer i tobě, zdravím. Takže tam jako to, hele, ale víte co, když já už jsem tady lidi, tak já si počkám, až mi tady napadají. Co? Rošťáci. Já si počkám, až mě tady napadají, odskočím si pro pití, protože kafe jsem dopila. A bohužel jsem si nevzala sebou pití. A co máš na těch tak, že bys je spojila? Hele, tam mám právě všecko dvojkový a ani nemám klasickou trojkovou nerozbitnost. Musela bych to spojovat hodně a to bohužel pak na to člověk nemůže přidat třeba něco. Ale zkusíme, když dáme třicítku, tak zkusíme vzít luk a zkusíme ho enchantnout. Třeba nám padne Infinity. Hele lidi, já si tady nechám naschromáždit pár skeletonů a trošku polevlíme. Já si skočím teda pro to pití a hnedka sem zpátky. Jo, aspoň něco určitě, no.
Na sedla je potřeba bedna, zvláště vodítka se stakujou, tak je tam můžeš přidat. Přesně tak, no. A já většinou právě k těm sedlům ty vodítka dávám, no. Přesně tak, jak píše Mistarix. A opravdu, když pak už mám i hodně brnění, tak normálně mám na brnění zvlášť to, na brnění zvlášť bednu taky. Ale dejte mě chvilku, já jsem za 3 minutky zpátky. Tak, já jsem zpátky. A kam, že mi tady umírají. Tak je bouchnem. Nic nám nepadlo? Proč nám nic nepadlo? Není fér.
nic nedávají. Jsou to rošťáci. Tak. Nemáme třicítku, potřebujeme třicítku. Jsou lakomí, no přesně. Nechtějí nic dát, jsou lakomí, ano. Tak. Dáme, jestli nám ještě něco spadne. Budeme obchodovat chvilku, pojď sem. Ale necháme je. Tak. Poslední levlíky. Poslední levlíky a jdem. Zbytek snad vyobchodujeme. A koukám, že máme noc. Fuj, tady je teplo. To je přímo nedýchatelno. Tak. Dolů. A do postele. Tak, a co my teda potřebujeme? Teď potřebujeme ještě něco málo vyobchodovat. A teda až já to všechno jednou rozstřídím a uklidím, tak to bude fajn. Víte si, jak to krásně rychle roste, když je to takhle cik-cak. Jo. Já nemám u sebe ale věci na obchodování. No, nemám. Takže jdeme na to. Zkusíme ten luk. Když nepomůže luk, tak si vezmeme dva vesničánky a nesmíš umřít, abys to mohla rozstřídit. To bude masakr, no. Ale jako hele, zatím nám to docela jde. Já si myslím, že zatím dobrý. Zase tak hrozný není. Tak, co my jim dáme? Mrkve. Nechám takhle půlku. Tak. Melounu moc nemám. Dýní máme dost. Dýní máme dost a já jich tady měla mít pak sekírku. Počkej, já ještě si zkontroluju, jestli tady nemám nějaký, mám hele, melóny. Nazbíráme melouny. Ale já jsem sama zvědavá, Atanerko, jak dlouho se tady v tomhle hardcoreu udržím. Fakt jsem sama zvědavá. Protože si myslím, že zatím nám to jde docela dobře. Nemůžu říct úplně, že ne. A tím pádem je šance, že by to mohlo klapnout i na něco... Na něco delšího. Impulsko, děkuji ti za follow a vítej. Dávám tomu ještě tak půl roku. Hele, ale že by se mi to bylo líbilo, jako, že by to bylo docela fajn, kdybych takhle dlouho vydržela. Ty krásou, uvidíme. A máme třicítku, paráda, vesničani nesklamali. Vesničani nesklamali. Tak. Super, máme třicítku. Vememe luk. Ahoj Víťo, vítej. Hele, my jsme si nevzali ale ty luky.
No, přesně tak, Mr. Dixie, no. My nemáme ty luky, my jsme si je nevzali, hlavně jsme tam byli. Mám jeden. Počkej, co mám tady? No, tady mám taky nic, prostě. Úplně. Jo, moment, to je jiná řada. A tady nemám žádný, hele, tady mám akorát to. Nemám tady luky, nemám. Tady mám ty pruty, to bychom si pak mohli vzít a spojit a zkusit zarybařit. To bychom mohli, hele. To bychom mohli prubnout, protože já jiný pruty snad ani nemám. No, my jsme nerybařili, my jsme nerybařili. Dlouho musíš vydržet, sice už mám popsané dva papíry, ale klidně popíšu další. Hele, nechci si na to atenérko pořídit sešitek? Já ti ho koupím, já doma mám, já ti dám doma sešitek a to do toho můžeš zapisovat. Hele, to je dobrý nápad. Protože ten sešitek budeš mít po ruce a bude tam všecko a nebudeš muset mít tunu papírku. Co ty na to? Takže až v sobotu přijedete, tak já ti šoupnu sešitek na to, na zapisování. Já jsem koumák. Jsem to vykoumala. Zdražení jednička. No, já tady prostě nemám vůbec, jako já tady mám akorát základní to brnění. A jinak tady fakt jako nemám prostě nic. Jo. Tak a teďka vezmeme lapis a držte pěstičky. Ať nám ty kráso, síla 3, nerozbitnost 3. A bude jí ten sešitek stačit? já si myslím, že jo. Dobře, to je dobrý základ. A? Pejsek. Pejsek nám začal to štěkat, ňafat. Já bych chtěla ale Infinity, že jo? Hele, tady nemáme ale špatný ten taky. Jo, tady máme čtyřku. A kdybych já měla Infinity, tak na tohle můžu hodit Infinity. Klidně ji přivezu nějaký. Dobře, Todbro, beru tě za slovo. Se omlouvám za pejska, ale pejskovi se něco nelíbí. Protože my máme novýho pejska, asi 14 dnů zhruba, 3 týdny. Je to pejsek z útulku a chce sešit 480, 80 listová A4. No. A tak pejsek se tam rozčiluje, hlídá. Jo, a já jsem chtěla ještě k tomu tady ten decoy, protože už máme sluníčko po 12. hodině a už by mohl dělat nový obchody. No jo, no jo. Je to tady. Tak. Paráda. Tak. No jeden, to bylo řekl, že ti ho přiveze, tak já ho nebudu kupovat. To, aby Klouška streamovala každý den. A právě nám zakolísal internet. Tak to změň, ne. Ještě můžeš, ještě je čas. Jo, není. Aha, dobře. Pojď, ještě jednou. Ještě ten je lakomej. Ten je tak lakomej.
Tamhle tomu dáme, už vím co. Už vím, co mu dáme. Hele, Atanerko, my tam máme někde zombie spavner, viď? Jak já jsem zvyklá chodit do toho domečku furt. Taky píše něco o nějakém větším... Jo, píše, no. O obřím sešitě. No to, aby ti stačilo, že jo? Tak, tohle sem. Tenhle luk já si tady zatím uklidím. Ale nějaký emeraldy jsme naplácali. Ano, ti stačí jeden soubor na ploše. Nový HC stačí podržet backspack? Cože? Jo, to jsou souřadnice nejbližší. Počkej, vejška 116. Vejška 16. To by asi minus 16, věď? Jo, to bude minus 16. To bude minus 16. Jo, to bude, no. Já vím, že na minus 16 se tam něco bylo. A pak tam byl ještě jeden zombie spavner. Ten měl jaký souřadky? No tohle. Vezmu si tohle. Na Minecraft je jediný kostičkovaný. Na zapisování bejt nemusí. No jo, promiň. Tak. Jasný, tebe takhle nechám tady. Jsem minus 19 tisíc na minus 8. To byl zombie. Byl taky zombie. Hele, tenhle ten je ale docela... Tenhle ten je docela blízko. Mě zajímá. Tak moment. F3, já se vyspím. Tenhle ten je docela blízko. Jo, jo. Ale tenhle ten zombie, ten je docela blízko a ten mě zajímá. A teď teda já potřebuju najít nějaký... Jestli tady máme zombí maso nastřádaný. Tak. Toť vše. No, tak to toho moc nemáme. Že bys mohla trochu potěžit jako geodu? Nebo co myslíš trochu potěžit? Tak. Dobrá. Tak. Jo, tu geodu. To bych pak mohla asi, no, to máš pravdu. Tak, toť vše, víc z tebe nevymáčknu. Dobrá. Z tebe víc nevymáčknu, ale abych ti měla co prodávat, budu potřebovat ty zombíky.
Máme tady. Si vemu k sobě. Si vemu k sobě a... Tam ne. Tak, tohle hodím sem. Tak, a ještě jsme chtěli potom ty pruty. Ještě jsme chtěli potom ty pruty a sem si chceme dát knížky. Pruty. A pruty já si zatím uklidím asi tady k těm lukům. Tak. Dobrá. Takže minus 8 je nejblíž. -8. To bude na tuhle tu stranu. Špatně, koukám úplně někam jinam. Otočka. A to bylo 1939. To není úplně tak daleko. A sakra. Honem, honem. Honem osvítit. Tady budeme chodit a tady musíme mít prostor. Tak. Dobrý, tady je voda, tady nic není. Krásu, kam já jsem to zase vlezla. Mraky, mraky surek, to je super. Je tohle není normální, já už jsem vlastně zase v jeskyni, že jo. Ale sami jste viděli, že jsem nechtěla. Já jsem nechtěla. Očividně do nějaké díry. Ale to samo, ono samo. No tak musíme to tady zabezpečit, aby se nám tady... Podívejte ho, podívejte ho. Viděli jste ho? Z meťoura. No, to je přesně ono. Tak. Se nám tady nic nespavnuje. Tak.
Chceme to zabezpečit, to se nedá nic dělat. Všude to osvítit a tamhle máme pidibob trapku, evidentně. Máme cestu někam sem, jasně. Tamhle to je hodně nebezpečný. No a tady na mě už jde s lopatičkou. Jdi do prčic, jsem najedená, nech mě. Ti říkám, nech mě. No, tak tohle tady budeme muset ale doosvětlit, protože bez toho to asi úplně nepůjde. To bychom tady mohli mít pěkně nebezpečno. Tak. Ale teď teda cestička. Cestou, necestou. Nazdar, DJu, samo se to. Jo, jo, přesně tak. Jo, a tady, Jirko, děkuju, děkuju. On jde jenom na píseček. Myslel si, že jsi posebrala bábovičku. Jo, takhle. Aha, počkej. 900, kolik to bylo? 900, 1939. Je kousek. Kouštíček. Třicet jedna, 40, 39. Tak, to už máme 38 do konce. Máme 39, přesnost. Jo, a tohle bylo... 666, takže tu tam. Taky 100 bloků. Tohle je taky 100 bloků. Lid. Tak. Přesně, přesně, tanérko. Přemýšlím, který to je ten druhý, co jsme našli, Víťa Tanérko, nebo ten první. Ale tohle všecko, ty suroviny, co tady jsou, si pak vykopem, jo.
ale teď prostě třeba při zpáteční cestě to vykopem. Ale teď prostě chci nakopat tu cestu. Ať víme. Tenhle je první, víš? Já si to myslím, že tenhle je první. A jsme tady. A jsme tady. Juchu. Paráda. No, super. Takže tady klesy uděláme zombie spawner. Akorát já si tady poberu tenhle kobl, protože já toho koblu zase jako tolik úplně nemám, jak kopu silkem. Tak ten bychom si tady takhle mohli pobrat hned. Nikam jsem nešla. Jenom jsem tam nakoukla. Já jsem hrozná, já vím. Jo. Berem. Tohle berem. Tři, raz, dva, tři, čtyři. Já si tady poberu ještě tuhle tu vrstvičku. Ještě tam máš jeden a nevíš, na jakým je levelu, nebo? Michele, jsi si jistý? Jsi si jistý takových jedle? Práv, psaní do chatu, nesmyslných. Tak. Tohle by bylo. Jo, jo, to bro, máš volnou ruku.
Tak a já to udělám tentokrát trošku jinak. Tak, tohle máme nachystaný. To si myslím, že je fajn. A teď mi řekněte, kudy my jsme přišli. Odsaď. Tak, místnost máme, nemáme ji nachystanou, vykopanou, ale to nevadí. Máme to tak nějak označený. Nemá drživní myš. A borák. Hele, ale to bychom mohli nějaký špikouny potom v sobotu hodit na to. Na oheň. Dobrý nápad. Co vy na to? Takhle. Po cestě si teda vytěžíme ty věci a půjdeme pokračovat v chystání. Mám tu 400 papírů na podpal, tak můžeme. Dobře, dobře to dobro. A ta Nerko, děkuji ti za 50 bytíčků. Ještě tady mám poznámku, že máš ve vesnici nějaké věci, ale nejsem si jistá, jestli jsi pro ně nedošla. Možná už jo, tu řadnice zachovám pro jistotu. Jo, OK, OK. O víkendu má být 30 až 33. No, Rednex, já vím, no, proto budeme mít grilovačku, celý den ráchání v bazénu. Ono teoreticky vzato, bychom si vlastně mohli to ohniště rozdělat klidně nahoře a tam si to ogrilovat, u toho se vyráchat a v bazénu se přitom schladit. To je taky jedna z možností. Kdybych souseda upozornila na to, že by se tam rozdělal oheň. Jaký dobrý nápad. No ono to nebylo, hele, ono to není zas tak daleko. Hele, zmrzlinovačka, Dekro, to můžeme taky. Hele, celá banda se můžeme sebrat a můžeme jít na zmrzku. Máme tady výbornou zmrzlinu. To tady takhle jako chtěla trošku zachovat. A ubrat nějakých těch pár želez. Je to celý zatopený. No to spadne, že jo? Ale to by takhle šlo. Teď jsme to trošku zmírnili. Dobře, tak prej by to nešlo.
uděláme takhle. Já odsaď chci to železo. No tak, hýbej se. Tak a je to. No, konečně se tady budu moc kloudně pohybovat. Když si vezmeme tohle železo. Přemýšlím, proč je tady ta hlína takhle. Ty to tady nechali endermeni, a nebo... Budeme mít i melouny? To já nevím. Jestli někdo doveze melón. Nějaký dobrý sladký melón. Minule nedovez nikdo. Předminule sešlo 8. Se dohodněte. Hele, tady toho je fakt jako docela hodně. Tak. To vlastně značí, že v sobotu nebude stream. V sobotu nebude stream. A v pátek také ne, protože v pátek už dorazí Pixel s kočičkou. Tak. Wow. Ale mi to utíká. Frajere, já se nechci utopit, běž. A je to. Tak a utopenej je utopenej. A tady se, tady je všude ta voda. Tady je všude nad tím ta voda, tady kolem by mi to spláchlo torčky. Ale teď byla chvilka napětí, protože s vodou v takovýhle velký jeskyni, manipulace takováhle, kdyby mi toto tady spláchlo, by byl docela průšvih. Jakože by budeš stimovat, Můžeme udělat společný stream. Je hodně nebo vůbec. Jo, Mr. Xy, přesně tak. Jak to, Dakro, ani z mrzku nemůžeš? Hele, grilovaný maso, ne to, ale budu tam pro tebe mít dle pokyn a tanerky přichystaný. Přichystaný kuřecí dušený maso. Nazdar, Herakle, chvilka napětí, tam tada. Já ti dám, že zlobit. Žádný zlobení nebude.
Žádný zlobeníčko, nic, jdeme nahoru. Teďka dovytěžíme tohleto. Dáme sem torčku. Ale máme pěknou cestičku do této velké jeskyně teďka. To se mně líbí, že tady máme teďka přístup do této obří jeskyně, kterou vlastně v uvozovkách máme tady hnedka takhle za schodama, což je super. Tak. Každopádně já si to tady ale budu muset i takhle zvětšit, abych věděla, že tady něco je. Tak. Paráda. Jdeme nahoru, slyším Enju. Jdeme nahoře. Kde? Nevím, někde slyším Endermana. Chudák Joe bude od pátku škrtit kuřata, aby je zadusil. Ale nějaký kuře na gril asi na chuťovku půjde taky určitě. Dej si tam cedulku a napiš si, co tam je. Abych mohla. Cedulku, počkej. Ale uklidíme věci. Zlato. Železo. Gunpowder. Kde pak máme? Tady kle. Takhle tuto tam. Kobl. Štěrk. Štěrk máme tady. Tohle šoupnem sem. Tohle mám klasickou břidlici. Tak a nahoře mám tu paráda. No, se toho nebojíme. Papu, jo, holubičko, děkuju. Mysterix si nebo housky jsou nastrouhány, strouhanko jsme potřebovali na obalování smažáčků. Na sobotní oběd. Protože já si strouhanku doma dělám s Joem sama. Vždycky vezmeme a nastrouháme. Tentokrát to strouhal Joe. Já chci taky dojet, ale nemám řidičák. Ale jestli se tady sejdeme, všichni, kdo jsou v plánu, tak se nás tady sejde 20 lidí. Což je docela masakr. Jo, smažáček. Já mám taky ráda smažáčka. Jo. Tak, zombie spawner máme. Chtěli jsme si udělat cedulku. Chtěli jsme si něco kouslo do nohy. Mě kousnul do nohy nějaký komár nebo něco. Ale já se můžu zbláznit. To svědí. Mňam já, radši smažený hermelín. Hele, smažený hermelín Herakle, já třeba zase nemusím úplně tolik, ale je pravda, že třeba hermelín na grilu, tak jako potom se můžu umlátit. Uh,
Hele, to já si takro, když tak pak na Discordu přijdeš a dohodneme se, protože jako v ohledu tě přece nenechám, že já vím, že ty máš přísnou dietu a určitě něco vymyslíme. Jo, to zase jako... To zase jako vymyslíme něco. To se nemusíš bát. Tak, mně dochází chleba. Mně dochází chleba, já si tady udělám, já tady nemám všude ještě ty krafťáky a já jak jsem zvyklá na ty krafťáky, že je mám fakt jako úplně všude, já je prostě všude budu muset dát k těm bednám. Protože tohle je věc, která mě teda, no nazdar, no prosím tě, no tak já vím, že mi to chceš podat, jsi hodnej, ale jako, vydržaj, pionýr. Ještě hlídat jídlo? Píďo? Tak dovezu naložený hermelín. Já taky nechci být ohladu. Perebe, vrátil se po reklamní přestávce. Stejně nejlepší je chleba s řízkem. Ne, nejlepší je řízek s chlebem. Herbelín naložíme do auta a dovezem. Vlášek pro 20 lidí, musíme sehnat brutar. Nejlepší je prostě řízek s řízkem, Harpy, viď? Přesně, hele. Nejlepší je řízek s řízkem. Co pak do prkínka dubovýho? Co pak jde kro? Tak, co já jsem chtěla? Tu cedulku, prosím vás, tu cedulku. Máme tady někde cedulku. Určitě tady někde nějaká bude. Já vím, že já si věřím, že tady nějaká bude. My nemáme cedulky? Není možný. Není možný. Pomoc, my nemáme cedulky. A dřeva málo. Sakryš. Dobře. Cedulky, to je málo na cedulku. Udělej tu novou vysací. Pozdě. Já nevím, co na ní je všecko potřeba. Na ní je potřeba všecko. Počkej, to je jinak. No já bych ráda, ale jako upřímně, já jsem ji ještě neskoušela. Hele, a já ani nevím, z čeho ona se vůbec dělá. Nekoukám tam, kam mám. Chápete to? Tady asi nenajdu.
Hned si to přečtu, co mě píšete. Jen to ještě jednou projedu. To si slepá. Jo, počkej, máš pravdu. No, to ani nemám už teďka. To už teďka ani nemám, oloupanej kmen, sakra. Hele, jako upřímně, já jsem ještě nevyráběla, jo. Já jsem ještě neměla potřebu ji vyrábět a na Undermineu jsem ji získala tak, že jsme tam s Eliškou čistili ještě tečkem ty podzemní ruiny velký. A tady jsme na ně ještě nenarazili, takže já jsem je fakt ještě nedělala. A je to tady. Je to tady. Mrknem. Jo, 6 cedulek, dobře. 6 cedulek. Vezmeme si jeden světelkující. Tak, tady kleto šoupnem. Takže. Jak to napíšeme? Zombie. XP. Farma. Tak. A klik. Oh yes. Oho. Hudá cedulka je na světě úspěšný od gratulace. No to byl, no. A Tanerko, děkuji ti za 50 bitičků. Jo, to je nový Redexy, no. Já jsem ještě taky nedělala. Přečti si, co ti píšu. Hele, ale máme to. Máme to dokonáno a tohle je docela i pěkný takhle tady. To se mně líbí. To mě fakt jako líbí. To je super tohle, to je super. Tak, akorát teda tu zombie farmu, ale vážení, budeme muset teda udělat, jo? Protože my jsme si tam teď dali cedulku, že tam tu farmu máme, ale my ji tam furt ještě nemáme. My ji musíme nejdřív postavit. Je to majzne do hlavy, to nemineš. No, to asi ne, no. Ale lidi, já se musím odskočit. Dejte mě 3 minutky, já jsem hnedka zpátky.
Tak, já jsem zpátky. Neumří, hlavně jinak XP farma nebude. No, to se musíme jako, musíme dát pozor, aby jsme neumřeli, no. Tak, cedulky si tady schovám někde. Tak, řetězy. Tohle dáme zpátky sem. Dřevo šoupneme někam sem zatím. Já jsem bez dřeva, lidi. To je moje poslední dřevo. To není úplně dobrý. Tak, jak to tady vypadá? Tady nám to roste. Tak, půjdeme zase, hele, ovečka! Ovečka nám přišla. Jenom jedna? Jenom jedna. Líhnou ty čuchavce, na ně musím udělat ohrádku. Na ně musím udělat ohrádku, musím na ně udělat místo někde. A to ještě nevím, kde to vymyslím. Nevím, nevím, kam je dát. Jo, chytím, no, budeme ji chytit, ale nejdřív hodím to. Nejdřív hodím rychle bandory a mrkvičky. Brambory, mrkve. Bychom měli a jdeme obchodovat. Udělám jednu věc. Tady poklidíme tohle. Ať si to tady žije svým životem v klidu. Tak. To jsou vlastně ještě furt původní políčka, které tady byly, jenom jsou upraveny. Udělaný jenom jeden blok vody a... Tak, to bychom měli. Hele, to je ta stejná ovce, nebo to je jiná ovce? Asi stejná ovce. Tak, kravičky, pojďte. Vás pěkně namnožím. Ať máme dost kůže. Ano, máme 30, skvělý, skvělý. Tak. A teďka, já chci se podívat, co máme tady. Nová odražení, jasně. A mně by se líbil nějaký lepší meč. To máme na brnění. Helmu bychom potřebovali jinou.
Dostali bychom jinou helmu. Nějakou lepší helmu. Ježíšku na křížku. Ale to vypadá dobře. To vypadá dobře, takže to si spojíme a uděláme z toho top helmu. Pak si ještě najdeme jako ryba ve vodě. Nazdar, Rukerisku, vítej. Čau. To jsou furt 3 minuty a farma nikde, tak jo, čupám za dobře. Jo, přesně tak. Já jsem si to ani nevšimla, že jsi to tam psala. Dcera vařila a Tomasino se přežral. Leží tu v oboře a funí. Není možný, ale má tu luxusní. No tak hlavně, že se to holce povedlo. Tak. My se zase naexpíme. Toho nedáme. Víc toho nedáme, nic z toho nemáme. O, kousek! Kousek nám chybí! Sakra! Dobře, běhnem sem. Lapisu není nikdy dost. Máme 30. Ale tady si můžeme koupit už světýlka. Vaří dobře, bude vařit častěji. Dlouho jsem to nebyl, jak pak se máme. Lukerisy, dobře. V hardcoreu se zatím držíme. Vlastně máme to tu 5, kterou už jedeme poměrně dlouho. Že se zatím jakoby fakt daří udržet. Což je samozřejmě super. No tak. Takže jako jo, dobrý. Já chci ale jednu. Teď potřebuju, máme někde nějaký ploty ještě? Jeden. Tak jako to asi jedním plotem ovci nezavřu. Lidi, já nemám dřevo. Já fakt nemám dřevo. To je průšvih. Ale 12 plotů, výborně. Dřevo ušetříme. Tak. Bandisku, nazdar, vítej. Příště napíšu i datum, kdy jsi začala, ale neumírej. Hele, a víš, já už si to ani nepamatuju, kdy jsme začínali tuhle vlastně 5 sérii. Protože já vím, že ty první 4 byly takový jako docela masak. A ty ses tu vzal kde? Halo, kam jsi šel? Jak to, že jsi utek? On se mě urval. Co to bylo? No kde je? Kde je? No pojď sem, píďo. Žádný takový zdrhání. No poleď. No to snad není pravda. On normálně... Co to je?
pojď sem za mnou. Ne, pojď sem za mnou. Pojď sem za mnou. On mě zdrhá. Ukácej stromy, taky si to nepamatuju, když jsi začala, ale pokračuj. Děkuju ti, Ataderko, za 50 bitíčku. Hele, já si to taky vůbec nepamatuju. Jako asi by se to dalo dohledat ze záznamu. Pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně a nezlob. On chce podát lítat někam pryč. To není fér. To udělám jinak. Tak. No vidíte ho, jak se snaží odletět? Zavřít do klece. Už to mně přijde takový zase jako... Víš co? Ne, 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 ne. On je teda roztomilej. Nic, jdeme na tu ovcu. Je zvyklý u pilížerů, byl taky v kleci. Jenomže já nejsem pilížer, já jsem kleuška a já ho do klece zavírat nebudu. Stačí, že tam musí být přivázaný chudák. Tak, kde byla ta ovca? Ovečko, ovečko, kam jsi mi schovala? Hele, tady je ovce. Tak pojď, nebeč a pojď. Pojď. Pozor, já dostala nápad. Pojď dovnitř. Čikulka. Ale tady je další. Ovca, pojď. No poplav. To si děláš srandu vážně? Prosím tě, pojď se mnou. A pojď. A pojď, a pojď. Ježiši Maria. A já vím, že by si tam poletoval, ale byl by v kleci. No tak pojď. Máme ovce. Nice, skvělý. Tak, paráda, máme ovečky. Ani jsem nepotřebovala dřevo, jo? Tak takhle se... Využívají
přírodní zdroje. Jo, ale počkat, tohle musí vrátit nahoru. Sem. A tohle sem. Tak. A my máme 30. A můžeme enchantovat. Tak, co máme za brnění? Tady potřebujeme ten. Dobrá, máme tady někde. Moment. Máme někde knížky přece. Máme někde knížky. Na špagátě, tak co je lepší. A jo, já vím, že se tam škrtí na špagátu, ale zase ne tolik. Ale uděláme mu pak nějakou místnost někde. To bude fér. Podle videa z YouTube už začal tenhle... ...pátý pokus na konci ledna. Hele, já to tam dávám se zpožděním. To bys musel, Mr. X, jestli to chceš dohledávat, tak se mrkni na záznamy na Twitchi. Tam, když si najdeš na vlastně videa klipy, tak tam bys to měl najít. Nebo na stěžejní scény, takhle. To je ve stěžejních scénách všecko. Jirko, nazdar, já tě zdravím a děkuju ti za 10 už 10 měsíců. Vítej, vítej, tebe jsem dlouho neviděla. Zdravím, vítám, jak se máš? Co jsi dělal celou tu dobu? Doufám, že jsi se měl dobře. Já jsem říkala, že chci knížky. Pojďte tam, Jiříko, i srdíčka. Tak. Jdeme na to. Jdeme na to. A když tak namnožíme vesničany. To je ostří trojka. To mám. Dobře. Som. No to si dělaj srandu. Jo, takhle, datum uložení světa, aha. Takže vlastně tohle to máme od ledna teda. Od začátku ledna. No, tak to je docela pěkný. To nám to vydrželo hodně dlouho. A máme odehraných teda jenom, jsme říkali minulé, máme odehraných kolik? 221 dnů. Co si myslím, že je docela pěkný. Tak jako jedeme to v klidu, na pohodku. Nechci ochranu proti... Co s tím, co s tím? Hele, ale my i ten meč máme docela bídnej. Počkej. Yes! Nic lepšího jsem si nemohla přát. Paráda.
Dobrá. Kolik máme levelů? 26. 26, já jsem dostala nápad. Já skočím pro ty luky ještě. Jo, jako hele, dolů do dolů a do těch bude tenhle meč naprosto luxusní. Tenhle ten si samozřejmě upravíme. Jo, tenhle ten si upravíme, ale tenhle dolů bude úplně ideální. Nějaký utahaný, ale jinak dobrý. No hele, ono to vedro je masakr, jestli toho máš hodně, tak se není čemu divit, že jo. To jako... Tak, tohle, tohle... Ne... Tohle a pruty máme... Tadykle. Tak. Ty máme tady kle a jdeme s tím něco udělat, protože... helmu. A tohle tady zatím necháme. Počkej, abych se ještě mohla podívat, jestli nám to tam něco nehodí. Nerozbit klasik. Strana proti ohni. To je blbý tohleto. To bychom fakt museli mít 30. To bychom museli mít 30. A já to teda teďka takhle hodím sem. A uděláme jednu věc. Ani ochrana, nerozbitnost, oprava, tak, a tak a máme krásnou helmu, paráda. Já si myslím, že tahle helma je ideální. Teďka vydržíme i díl pod tou vodou aspoň, což je super. Teď bych teda chtěla spojit spojit tohle. To chce, Ježiši Maria, já jsem přišla o levely. Nemám ani jeden. A sakra. Tak to si spojíme potom, opravu si tady nejde, ale počkej, tohle hodím sem, to je na spojení, to hodíme sem, knížky si nechám tady, tohle zatím hodím taky sem, máme noc, půjdeme se vyspat. A je dřevo, tak to je jasný. Jak se dělá se dřevem, tak to je hnedka masakr. Tak, mrkvičky. Hodíme to sem. No. Tak. A my potřebujeme hlavně teda teďka nějaký ty levely. My potřebujeme nějaký levely. Tak, tuhle sekerku já u sebe nepotřebuju. Tu si dáme tady do bedínky. Tak, takhle. Vezmeme si... Proč já furt lezu sem? Může mi to někdo říct, když tam teďka nechci.
Jo, tady to máme vypálený. Tak, to si hodíme sem. Člověče, teď mě tak napadlo. Takový kámen. Schody. Potřebujeme levly, že jo? My nemáme žádný levly. Medvouk každý koš za 2 hodiny. Ty kráso. Hele, mě tady kolísá internet. Mě to furt připojuje ten chat. Doufám, že nám to nespadne. Bylo by to nemilé. Asi. Nejspíš. Uděláme to jinak. Uděláme to jinak. Já si tady na chvilku otevřu takovou pomůcku na netu. A tadykle a... to uděláme jinak. Se tady natočí. To je jasný. To je jasný. Tohle. Podělá chat. Ahoj Marku, vítej. Jede s tím v pohodě, no, ale mě to, já tady mám prostě výpadky. Hele, v rámci možností. Marku, v rámci možností, tak. Co my jsme chtěli? My jsme chtěli, hele. Nemáme levely, dobře. Takže teďka uděláme nějaký to, nějaký tyhle ty potvory. Tohle si vezmu k sobě. Tohle si vezmu k sobě. Použiju jednu slzu. Vemu si 2 tyhle, ne, blbost. Blbost, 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 blbost. Blbost. Já potřebuju, já potřebuju na ty rybičky. A abych já mohla udělat rybičky, potřebuji nějaký level, abych to tam spojila. A chybělo nám 5 levelů. Což znamená, že já když vezmu tyhle dýně a melouny a půjdu mu to prodat, tak těch 5 levelů bych měla udělat. Spojíme prut a prostě půjdeme na chvilku rybařit, protože je to nutný. Takže doufám, že vás to nebude nudit, ale je to fakt nutný. Potřebujeme chytit nějaký žlutý rybky. Ráda. Jedenáct levelů, skvělý. Tak. Jo, teď už mě to neobnověj. Mě to obnovil 2x, no jasně. Nevadí, nevadí. Ty kráso, sušený houby, no. Já tam na letošní zimu ještě nějaký sušený houby mám. A pak budu bez hub. Já pak budu bez hub. Já teda jiný než sušený houby nepoužívám.
A nepoužívám je tak často, protože Joe Hobie nemusí. Ale takový houbový řízečky, jako neříkám, že bych si nedala. Ježišmarja. Jsme to chtěli za pět. Tak. Jo, přesně tak, no. Dělá chutě, ale taky mu to přeju. Ale dala bych si taky, no, to jako neříkám. To jako neříkám. Tak, a jdeme rybařit. Chvilku se tomu pověnujem. V sobotu můžeš hladový krky prvně poslat do lesa. Jakože je takový bezhubný jezděte, jo? A to už bych chtěla rovnou sušený. Hele, ale je teda fakt, že já k houbovým řízkům taky jako úplně nic moc nemusím. Jako třeba půl krajičku chleba k celému talíři. To je spíš člověk, aby jenom tak jako spíš to mastný, tak nějak trošku si zupat na hlavu. Přemýšlím, který les půjdeme skácet. Hele, jako já je taky vesměs samotný, ale jako ten půl krajíček chleba vždycky třeba po určitý době, aby si zkousla to mastný, jakoby zajedla, to neříkám, že jako úplně k tomu nemusím. No víte, co zpívá o lese Pokáč? Jo, jo, ta je dobrá. Hele, mně se teďka strašně od něj líbí to víno od Pokáče, je to, já nevím, týden starý, 14 dnů ani ne, možná. A co houbovej guláš, kdyby byly houby? Hele, jako já spíš ty houby buď jako řízky, anebo pak jako přísada nebo jako koření používám sušený. Houbový guláš, jako z klasické hub moc ne, když už, tak třeba z růžovek, ze šedivek, jo. Ze šedivek je dobrý, z hlívy ústřiční je dobrý guláš. Ale jako z hříbku to zase jako úplně nemusím. Ježiši Mysterixi, no tak to si najeď na Pokáče, najdi si to a poslechni si to. No to je bomba video. Video pěkný, text pěkný, hudba pěkná. Pro zdraví jím, to je potřeba ale chodit do lesa. Jo, jo. Já bych prosila jednu pafofišku. Jako aspoň jednu. Hej, aspoň jednu. Jako dvě, tři budou málo, ale jako aspoň jednu. Tohle je docela masakr, protože nám to nějak nepadá.
Pojď. Minule tě otravovali a teď se potvory nedají chytit. No, právě. Vodítko a kůže zdarma kde? Tady nemám nikde. Nemám tady nikde právě Mr. Xy tradera. Jako minule, jak se na tu pufferfišku skočila z té vejšky dolů do vody, bylo docela to, bylo docela dobrý. To se jen tak nepovede. Nazdar Bento, vítej! Hele, ale podívejte se těch ryb a jako nic. Jako hloubku tady mám. Já jsem věděla, že tady někde jde. Dívejte se na něj, na rošťáka. Jsem zpět, čistila jsem houby, nic moc. Další provokátor s houbama, no přesně. Tak, tohle dáme sem a mě teďka napadla jedna věc. A to ta, že já se podívám, jestli tady náhodou nemám někde zašitej aspoň jeden ten frame. Nemám. Dobrá. Víme, kde máme kůži. Máme tady. Tady nám stále chybí ty kravťáky. Tak. A je to. Hele, tohle je bída jako. Tohle je bída. Jenomže my to budeme potřebovat, že jo? Já si myslím, že to je tak nějak trošku jedno, ne? Na kterou stranu?
Ono teoreticky jsem stála tamhle, budu stát tady, tak mě neříkej, že jako to má nějaký vliv. Jo, ano, přesně tak, Mr. Rixi. Běž chytat pufferfishky, nebo pufferfishky, ryby na skybloku na jídlo a dostáváš jenom fišky, přesně tak. Jo takhle, je to jedno, ale byla by sranda, kdyby se to povedlo, jasně. Dobrý, dostáváme jiný loot. Máme stringy. Dáme tomu ještě tenhle jeden Minecraftí den. A uvidíme. Protože po půl dní to přece nevzdáme, že jo. Teď jsme přece Minecraftáci a máme trpělivost. Jasně, Rednex, jasně. Ty zpátky tyž. Nevím, nevím. Bento! Sever nefunguje. Máme první! Beru zpět. Ale po kolika ti náhozech? Rybaření mě nebaví, ale koukat na to mě nevadí. No hele, jako mě to rybaření tak jako zrovna úplně nebere, jo, co si budem, ale zase pravdou je, že to rybaření je potřeba, no, občas. Fakt jako to rybaření je občas potřeba, no. Aha, pozor, ale to je mi pěkný, teda ale kdyby tam nebyla ta síla ohně, no. Tak jako jinak fajn. Tak jsem samé pofefičky, jo přesně tak Bento, ano. Opravdu je to tak. Hele, tohle by byla ideálka na meč, jo? Úplná ideálka na meč, ale ta síla ohně. Ne, ne, fire tam nechcete. Vlastně, kdo zná příběh Pilzy, jak po 5 letech Pilza umřel, tak kdo zná vlastně to jeho video, tu jeho ukázku, jak tam umřel a proč umřel, co se vlastně stalo, tak to právě bylo, protože zapálil malýho pitizombíka a ten ho zapálil naspátek. Jo jo, meč a oheň fakt nejde dohromady. Ne, je to, hele, za mě je to nesmysl na meč. Protože se ti to opravdu nevyplácí. No, jako ne. Oheň na meč ne. Já teda oheň na meč nedávám, no. Kousnul ho pavok, on byl už hitnutý, ale nebyl tolik. Jenomže tenkrát, já když se na to koukám, už taky moc nepamatuju, jo, ale nepamatuju, jako viděla jsem to párkrát, hele, druhá pufferfiška. Já oheň na meči miluju, aspoň se upeče masíčko. Jo, Teresko, to jako já neříkám, ale bohužel u hodně hráčů, takhle i jako třeba v tom hardcoreu, co jsem viděla, tak opravdu tam meč s ohněm byl pro ně vlastně smrtelný.
Já vím, že to jako jde s knockbackem, Mr. Xy, ale víš co, tam prostě, hele, ty malí zombici, to jsou bestie. HC to je o hubu. No, to ano. Jo, jako určitě. Ale já i v normálním klasickým. Prostě já nedávám oheň na meč. Jako ono na něco, o, pozor. Nice. Tak tohle mi je ale krásný look. Tak, výborně. A teď ještě look s tím, s Infinity. Malí mrchy jsou bestie, i když nehoří, přesně tak. Vidí, hajzli jsou hrozný. Jo, a ta Nerko, dobrý, dobrý byl, dobrý look. Mohli bychom chytit ještě nějaký takovýhle pěkný. Já vím, že teda jako to rybaření je fakt otrava. Ale zase na druhou stránku sami vidíte, že se to vyplatí. Jo? Že to rybaření fakt jako stojí někdy za to. Hele, a zase, ježišku, zase je dobrý, že si u toho můžeme krásně povídat. To je fajn. Tak, tohle je taky super. Už máme dva tyhle ty šely. Mě rybaření baví. Ale já neříkám, že mě to nebaví, jako fakt nebaví. Je to otravný, je to zdlouhavý, je to takový voničem. Občas se u toho... Ježiš, proč já to z toho piju? Nevím. Aby se mi to stakovalo, možná jsem ťuňťa. To je jedno. No, aspoň jo, přesně tak, aspoň stíhám číst chat a můžu si s váma v klidu povídat. Jo, Bento, ano, dobrý věci, když padají, tak rybolov je super. Asi taky půjdu svůj MC, jasně, Rednexy, v klidu a v pohodě. Sedlo máme, paráda. A ty hraješ Rednexy klasika nebo hard? Hardcore. Já si teďka nevím, že jsi to říkal, ale teď si nejsem jistá, který to byl. Klasik, viď? No ty kráso, že bych šla taky na ryby. A proč ne? Tak já jsem říkala, že tomu dáme jeden den. Minecraftí celý. Hele, tři fišky, paráda. A ty to Rednexy hraješ, taky mám dem na telefonu jako Terka, viď? No, na mobilu. Já jsem si to myslela, že si to pamatuju dobře, že to hraješ taky na mobilu, jako Tereska. Bílá paní hraje taky na mobilu. Jo, hele, tři už jsou super. To je 9 let tvarů, to je bomba. Budem potřebovat na Guardianku potom, že jo? No tak pojď, šup, ještě nějaký pěkný look. Nestyď se. Nestyď se, ukaž se, vodičko. Jaký hraju Skyblock? Ježíš Maria. 1.12, ne, 4.12, 1 nebo něco takového. Já se ti podívám. Vydrž. Je to teďka nejnovější na tuhle 21. verzi. Normálně tuhle 21, co hrajem, tak na to zapli Skyblock. A ten Skyblock je fakt jako dobrý. Jo, Teresko, to chápu, to chápu.
Ne, Manonko. Česku si musíš rovnat, pokud to není modovaný sama. Nemáš za co. A Mano, co ty hraješ? Jedeš Skyblock nebo klasiku? Nebo jedete ten... tu trojku. SB trojku, jasně. O, druhý nám padnul. Paráda. Hele, jen tak dál a budeme mít na vodní beacon. Záda čistý. Já přemýšlím, že se možná jednou na ten Stoneblock taky mrknu, co to vůbec je, ta trojka. Já jsem hrála jedničku i dvojku na zkoušku, hele, další máme ulitu. Ty kráso. Hele, je noc a dává to daleko líp věcí. Je to možný, že v noci to dává lepší věci? Není u vás na DC odkaz? Hele, určitě tam někde bude v Minecraftu. Čita ho tam mám, kdo jim dával. A jestli ne, tak já ti ho pak hodím od sebe. Já ho u sebe mám 100%. Ahoj, kamínku. Jasně, Jirko, hele, děkuju, že jsi se zastavil. Měj se krásně, dobrou noc, přeju, abyš odpočívat. Ježišmarja. Jiříku, už zase. Jiříku, děkuju ti strašně moc za darovaný předplatný pro Mikey, Alvinátora, Devil, Fredus, Antýrek. Jiříku, takhle na rozloučenou, děkuju strašně moc. Pošlete mu tam srdíčka. Pošlete mu je tam. Tak a teď jsem prošvihla z toho rybu. To byl určitě ten luk. Ty jsi tam dával Mr. Xy, víš vlastně. Jo, máš pravdu. Já už tady nejsem. Hele, v klidu zalez do postýlky. Klidně i třeba jenom poslouchej, jestli ještě nemůžeš spát. A odpočívej. Během deště a bouřek připadají lepší věcičky. No hele, nevím, Teresko, ale je fakt, že teďka večer to, toho jakoby těch jiných věcí padá víc. A? A? Ty kráso. Sakra. Já chci bezednej. No vypadá to, že v noci padají lepší věci. A kdo by chtěl, tak Mr. X vám tam hodil teďka odkaz na ten Skyblock nejnovější, na tuhletu nejnovější verzi Minecraftu. Ten Skyblock je opravdu, opravdu fakt jako pěkně udělaný. Tentokrát si to předělali, dali si s tím práci, je tam spoustu ostrovů, takže spoustu zábavy, prozkoumávání, fakt jako pěkný. My ho tady takhle na Discordu občas hráváme po večerech. Když nehrajeme zrovna něco jiného. Já mám pod stolem komára, pomoc! Já si ďobnu něco do nohy. Sakra. Ano, inventory, jo, máš pravdu. Taky hraješ Skyblock, Mr. Xy. Alvinátorovec, vítej, ahoj. A Atanerko,
Děkuju ti za 50 bytíčků. Děkuju za odkaz, asi to teda taky vyzkouším. Ale vyzkoušej určitě. No ten Skyblock je sranda. Já těž. OK, určitě to zkuste, fakt je to pěkný. Říkej mi Alvine. Dobře, dobře. Alvin. Alvin se jmenoval v tom, Ježíši Maria. Tyjo, taky jsem tu hru hrála. Postavu. Ty krás, jak se to jmenovalo. No, se nepodívám, s tím mám vypnutý. Čipmánkové. Ne, to je postava ze hry. Taky docela pěkná hra. Čipmánkové, máš to z čipmánku. Ale jinak je hra a v té hře hlavní postavou je taky Alvin. A já si teďka nemůžu vzpomenout, jak se ta hra jmenuje. Já už jsem ji dlouho nehrála. Je taky docela pěkná hra. Já bych chtěla chytit Lux Infinity. Laudy, ahoj, vítej! No hele, já si nemůžu vzpomenout teďka, jak se to jmenuje. Zlato, prosím tě, jak se jmenuje ta hra, jak jsem vždycky hrávala, hrával to i Honzik. Jak se tam staví ta vesnice, dáváš tam práci těm lidem, najímáš je. Medieval Dynasty. Jaký pěkná hra, tyjo. A teď vlastně už tam přidali i ty koně, já jsem to s těma koňma ještě ani neskoušela. Po těch nových updatech teďka. Je, víť, panonko, já vím, no, to je taky moc pěkná hra. A takový Atlas, panonko, viď, pěkně na lodi, po moři. Houpání na vlnách. Ježišku, to jsme se vyřádili, viď. Je, no je. Jo, jo. Taky někdy zahraj, tu neznám. Hele, já jsem ji nehrála hrozně dlouho, já bych si tam to ovládání, co jak se dělá, musela asi hodně to. Ani nevíš, jak bych se proplula. No hele, věřím ti to, věřím ti to. Já už jsem normálně taky přemýšlela, že zase byl nějaký restart nebo co, prubnout nějaký PvEčkovej server na chvilku, ale to by šlo všecko úplně, to by šlo všecko úplně pryč, všecky hry. To pak tam se musí makat a to je jak druhá práce. Je masakr. Ale jako neříkám, že bych si Atlas nezahrála. A co pak nám padlo? Už druhý prut. Rybaření dvojka. Rybaření dvojka. Aha. Pozor, vážení, pozor. Hele, černá kočka. Viděla jsem dobře. Že
Že to je ta vodvičky, já vím, že ona se může spavnout i ve vesnici. Pojď sem, neutíkej. Pojď sem. No, já vím, že ona má šanci se spavnout ve vesnici po určitý době taky. My jsme to dokonce nedávno s někým i řešili. Darnem. Čičino, kde seš? Ty nabízím rybičku. Ty Voko, pojď za mnou. Torčku z ruky bych mohla. No do prkený ohrady. Kočka bláznivá. No, jak jsem na ní měla dosáhnout, že jo? Pojď sem, čičino. Tak budu dělat čiči, čiči a za chvilku přijde kocour. Já si myslím, že s Darnem jsme to řešili, mám dojem, tu černou kočku. Hej! Pojď sem ti říkám. Je blbá nebo navedená ta kočka. Já se s ní tady nebudu honit. Jsem se podívala do chatu. Otcem. Rybička, pojď. Vždyť jsem se ani nehnula. Já vím, že se lekla toho prasete.
Jo, ta kočka mě zničí. Může ke mně ta kočka jít. Jsem vítěz! Hele, a už vrní. A už vrní. Čůza jedna. Tak pojď. Já ani nevím, co jste tam psali. Já jsem byla tak soustředěná, abych ji dohnala. No to byla doba, no. Ale já jsem takhle jednou honila kočku, tyjo, snad půl Minecraftího dne taky, tyjo. Pošílený. Prostě já nechtěla. Prostě nechtěla se dát. Ale máme kočku černou. Jo, no, to super. Je to super. Tak pojď sem, sedni. A ani se nehní. A už vrní, už vrní. Tak. Ty kráso. Potřebuju 19 levelů. To si dělají srandu. Hele, tam to normálně dávají snad vždycky na schvál, ne? O trochu víc, než člověk má. Nebo nepřijde vám to? Mám 18, tak to chce 19. Jde mi to tak. Jo, jo, Herakleus už tady chviličku je. Ježíš, kde mám ty krávy, krávy, ovce? Tři a třicet, Mr. Rixi. Zkoušela jsem to. Právě, že v obráceně to chtělo hodně. Dobrý. Kravičky máme. Namnožený, jdem si to spojit. A budeme mít epic. Budeme mít epic. Takže jako první tohle, hele jo, 33. Počkej. Jak to, že to chce teďka 33? No proto. Tak, paráda. Teď tam potřebovala dát tu nerozbitnost. Ale. Jo, jo, tak to je jasný, otáčím vždycky. Jako teoreticky, teďka bychom měli chytit daleko, daleko víc věcí, že jo? Protože to štěstíčko jsme hodili na trojku. Takže bychom teďka měli mít štěstí tam chytit víc věcí. Bye.
Tak, já to hodím sem, tohle. No, ale tohle je skvělý, tohle je fakt skvělý. Ale je noc, je noc. Já si dojdu tadyhle dolů do XP farmy. Hodím si tam AFK na 3-4 minutky a odskočím si a pak půjdeme na zbytek noci zkusit teda ještě jedno rybaření a uvidíme, jestli nám padne to, co bychom chtěli. Protože my potřebujeme co? My potřebujeme Lux Infinity. To by pro nás bylo úplně nejideálnější. Tak. Takže já se tady takhle postavím a nechám to tady běžet. 20 kletba zmizení nevadí. Nevadí, já vím, no. Jenomže já už to na to nespojím. Knížku budu mít problém. Týden ve dětině na mačku, jenom farby a zemřel někdo. A tam 20 maček, já jsem tam v dětině a se patnovali. Jo no, Janičko, hezký no. Hele lidi, dejte mě 3 minutky, já jsem za chvíli zpátky.
Tak, jsem zpátky. Tady už to máme napadaný, paráda. A kolik nám to dá? Damiane, vítej, zdravím tě. A Devile, taky tě zdravím, vítej. Tak, co nám to dalo? Dalo nám to 12 expů. To není úplně zlý. Na 3 minuty u klasické XP farmy to není vůbec špatný. Což znamená, že nám to jede docela skvěle. Tak, 13, dobře. Tak, využili jsme chvilky. Což je super. Ono je dobrý, že to máme takhle hrozně blízko u sebe. Já k tomu pak asi tam udělám někde cestu z branche, jestli to půjde. I když takhle to máme taky kousek, takže ono to zase tak nevadí, ale... Ano, stáhneš a dáš normálně do sejvu, Tomasino. Nic. Tak. Ale jdem to honem zkusit, než se nám rozední. A luk, pojď. Chceme luk a infinity. Dobře. Severní strana bento evidentně funguje. Tak pojď, pojď, pojď. Chceme luk. Je to náhoda, ale jako dává to. Rád, že už nám rozednívá, no. Šup, máme velký štěstí na prutu, tak honem. Infinity na luku a je to. Pojíme to s tou čtyřkou a máme super čupr luk. Zkusíme pár náhozů a... Tak, co my jsme si chtěli udělat za ten lektvar? Jako první určitě uděláme to podvodní dýchání a na lávu. Ten uděláme určitě. Ten jako první. Já bych docela něco pojedla, dá mi hlad. Jo, jo, a ta Nerko, tu nejnovější, ano. Tak jako co, bude den a jako nebude nám to nic dávat, nebo nějakou třeba knížku. A hele, dobrý, ulita, paráda. To se nám bude hodit. Jo, ale teďka to ty pufferfishky dává docela pěkně. A nitek, výborně. Ale furt to není ten luk. No jen tam plavte lososy, já si vás ulovím.
Vy mi dáte něco pěknýho. No ty kráso. No tak. No šup. Tak kolik náhozu ještě na luk? Nebo knížku? Já když si vzpomenu, když se dělali na tohleto farmičky a celou noc se to nechalo běžet a klikat a čekalo se, jestli dostaneme knížku s opravou, panečku. A dělalo se pod avkovací farmičku 8 beden a po ránu, nebo ráno, když k tomu člověk přišel, tak po té noci, než se člověk vyspal, tak pomalu plných 8 beden. Byl masakr. Tak jo, tak ještě párkrát a vyprdneme se na to, jestli nám to nepřijde. Tak pojď, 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 tak. Hele, nic, nejde to. Nedává to. Ale jako něco jsme si nafarmili. Nemůžeme říct, že bychom z toho nezískali vůbec nic. Tak. Máme krásných 16 levelů. A teď já se podívám, jak jsme tady na tom se stromama. Jestli tady máme něco zasazeného, nebo nemáme. Jo, tady něco zasazeného je. A tadyhle máme zasazeno taky, takže to bude stačit stěžit. Ale vajíčko. Slepičky, slepičky se nám tady objevily. A ty taky nemáme. A ještě pak prasátka potřebujeme. Ty jsme taky ještě nedělali. Tak, šup dolů. Tohle. Tam jsme dali ty ploty. I mám dva. No to jsem blázen, tadyhle. Tak. Ale zavřem si dvě slepice do toho. Tady je taky jedna pipinka, pojď. Pojď, pojď, pojď. No jo, pojď kvočno, pojď. Pojď se mnou, pojď. Tak. Tadyhle byly ještě někde slepice. Puťa, puťa, pojď, kde pak seš? Kde je ta druhá? No a teď bude pršet, jo? Hele, kde je ta druhá slepice? Pojď sem, pojď sem. Holky, pojďte ke mně. Šup. Dejte blbost. A takhle. Tak, paráda. Taky mám obsidian, hurá, můžu začít znova, jak se dělá ten generátor, prosím. Asi tam nemůžu nechat let, že? Hele, Atanerko, jak se dělá, já ti to ukážu. Počkej, vydrž, já ti to ukážu.
Hele, vememe tady jednu lávu. A já ti ukážu, jak se to dělá. Tak. Já to tady takhle sem hodím. Máme lávu, máme vodu. Tak. A teďka, Atanerko. Jeden, druhej, dolů. Prázdnej a láva. Pustíš vodu, dáš lávu a máš generátor. Tak, já ti to takhle nechám, ať vidíš, jak to má vypadat. Jsem ti říkala, že jsem marná, co se mi směješ. Hele, takhle to vypadá, Tanerko. Jo? Levá voda, pravá láva. Máš to? O, hele, to je v pohodě. To je v pohodě, koukej. Tady takhle vezmu, dám a je to zpátky. Tak. Tak, tohle uklidíme sem. Ale základ portálu do nedru máš. Přesně tak. A Tanerko, děkuju za 50 bytíků, tak druhý pokus. Dobrá, dobrá, tedy dobrá. Takže, my jsme chtěli co? Tohle to tady někde zahodíme. Ale tohle můžu zahodit rovnou tady nahoru. Tak. Ale vážení, venku nám prší. Víte, co to znamená, když nám venku prší? Hele, půjdeme ještě na pár náhozů zkusit štěstí. Půjdeme na pár náhozů zkusit štěstí, jo? Dobře, pufferfiška. Bento, můžeš to všude hlásat. Severní strana funguje, hele. Zadeš tě extra. Tak. To musíš znova nemusíš to znova stáhnout. Ty to máš stažený, uložený třeba na ploše. A ty jenom ten starý safe vyvažeš a dáš si tam zase znova zpátky to, co na ty ploše máš uložený. Jenom to tam znova vložíš. Ale ten starý si vybaš. A pozor. Super, ale trident nemáme. Tak ještě to zkusíme. A už máme i večer, tak uvidíme, jestli nám to bude fungovat. Ale mně přijde, že normálně ty dny v tom Minecraftu jsou čím dál tím kratší, je to možný. Thank you.
Jasně, Bento, jasně. Jo. Hele, jak říkám, jako fakt si s tím dal hroznou práci, předělal to tam, jako má to fakt pěkně udělaný. Asi mi se líbí i, že tam má toho Vardena danýho. Jako fakt, jo. Gardianku. Vlastně tu lesní vilu, všecko. Ale máme další ulitu. To vypadá dobře. Nám už toho moc chybět nebude na to, aby jsme si mohli pak udělat vodní víkend, až půjdeme do Gardianky. Tak jdu na to. Držím ti pěstičky pro štěstí. Já mám Bento takový dojem, že to tam nejde. No. Já si taky myslím, že ta možnost tam není. Tak co, padne nám ten luk? Pojď, prosím. Hele, ale teda dává nám to extrémně moc těch pufferfishek teďka. Je docela masakr. Hele, ale když funguje severní strana, bude fungovat i jižní. Schválně, co nám dá jižní strana. Já tady aspoň pozbírám ty incaky. Dáme na vršku, jak jsou ty ryby, tak to je, když tam leží velryba. Tak, ještě 2-3 pokusy. Jo, no. Asi to tím bude, podívej, já už jich mám 6 za tu krátkou chvilku. Jako fakt dávaj hodně, no. A bouřka, a sakra. Ale bouřku nechci teda. Bouřku teda nechci. Ty se půjdeme vyvarovat. Honem vyspat. Bouřku nechcem. Tak, jak to tady vypadá? Hele, 13, jako to je prostě úplně luxus. To je normálně luxus. A teď ještě já jsem chtěla vidět, kolik máme těch šelů. Kolik jich máme? 6, 2 nám chybí. Tak to je naprosto luxusní tohleto. To je fakt skvělý, to jsem nečekala. No, tohle na trident, no, ale jako ten nemáme. Každopádně já jsem si chtěla udělat aspoň do nedru. Aspoň do nedru. Ještě, a to máme nahoře. Já to asi pak přesunu. Tak si skočíme pro nějaký ty, že jo. Tak. Doháje já tu s...
Já tu usídám na jednou hřmění. Se slek, víc? Se slek? Ty myslel, že to je venku a ono nic. No jo, no. Tak, tam hodíme tohle. No a budeme mít něco nachystaného, aby jsme pak pohli jít na debrýsky a udělat si debrýsky, lepší brnění. Ať jsme na toho draka fakt jako vybavený. Všecko nás bude ještě čekat. Ano, ano, přesně tak. Přesně tak, Bento. Proto jsem říkala, že to je paráda, že ty šely jsme chytili. Tak, paráda. No? A Tanerko, děkuju ti za 50 bytíčků, mám hodíky moc, už mám 5 kamenů, paráda, udělej kamenný krumpáč a rozjeď to ve velkým brouku. Tak a já si tady musím vzít nějaký jídlo honem a dopapat se. A myslím si, že dneska jsme toho udělali docela hodně za ty 4 hodinky. Takže se pro dnešek rozloučíme. Já se mrknu, kam vás ještě pošlu, protože není zase tak úplně moc hodin. A myslím si, že tam určitě se najde někdo, ke komu bych vás mohla poslat. Tak, ke komu já vás pošlu? Tohle určitě ne, tohle ne, tohle to. Ale tohle by mohlo být zajímavý. Jinak vás tam pár uteče, takže proč ne? Tak. Provést nájezd. Tak, zahájit. Tak, já vás pošlu k Nakashimu. Hurikán tam zrovna ukazuje nějaký unboxing, tak ho tam skákněte pozdravit. Doufám, že se vám dnešek líbil. Já nechci nikam poslat, musím jít chrnět. Hele, běžte tam pozdravit, mějte se krásně. Děkuju strašně moc za darovaný sabíky, resabíky, bytíky, Anička, Jirka, Todbro, Tomasino, Atanerka. Já nevím, kdo všecko ještě, nerada bych na někoho líbil. Tak to jsem ráda, Jani. Nerada bych na někoho zapomněla, takže opravdu děkuju všem moc za podporu. Děkuji vám, že jste tady takhle dlouho vydrželi, protože přece jenom 4 hodiny jsou 4 hodiny. A snad se do pátku uvidíme, protože pátek, sobota bude tabu, u nás je mecheche. Mějte se krásně a páčko všem!